Václaváku se před chvílí upálil student. Proč? No, na protest proti okupaci. To pak ten chlapec nemyslel na svoje rodiče? Kdo jim tímhle způsobil? Paní Páchová, je mi to moc líto. Jan Palach se chtěl polít zvláštní kapalinou vyvolávající takzvaný studený oheň, ale někdo mu podstrčil místo toho benzín. Tak došlo k upálení. Na včerejším předvolebním mítingu v České Lípě to uvedl poslanec Vilém Nový. Chtěla bych toho poslance Nového žalovat pro urážku na cti. Byla bych ráda, kdybyste mě zastupovala. Který soud v republice si myslí, že ti dá za pravdu? A ty jako doktor bereš jenom případy, co určitě dopadnou dobře? Do prdele dáš, když už nemyslíš na sebe, tak myslí aspoň na holky. Pořád holkám opakujeme, že se nemá lhát, že se nemá podvádět, že mají být slušní. Sami už tomu nevěří. Paní Burešová, buďte opatrnější. A co mám dělat teď? Opravdu. Vy přece víte, že to všechno je lež. Paní Palachovou dohnali do blázence. Ty máš na krku kárnou komisi. Před barákem mám sedí v pízlové. Ahoj holky, dneska jsme byli na promítání filmu, říkáš, jak se vám to líbilo? No, tak nelíbilo se nám to, protože to bylo brutální. Káťo! No tak to dobrá. Nemáme rádi ruský občany, jo, protože jsou zlí, takový strašidelní. A ten obrázek jste si udělali z toho filmu, nebo ten názor máte se mnou? No, už další dobu. Další dobu. Oni jako hodně pijou a jsou zlí a takový divný. Jo. No, delikátní. Ještě byste nám něco k tomu filmu řekli? Jo. Ale co byste, co se týká třeba zpracování toho filmu, jak se vám to líbilo? Já myslím, že je to dobře udělání, že... Ale bylo to moc dlouhý. Jo, mohli by to zkrátit, ale... Jo. A mohli to možná udělat nějak, aby to nebylo tak... Jako, vidět jak hoří, jo, my jsme začali. Jo, já jsem začala. Co tady? Tak, tak podle mě je to, by se na to měli dívat všichni. A podle mě bylo nejsmutnější, ta nejděsnější to, jak se zapálil to nějak pole. A vzpomeneš si, proč se vůbec zapálil, nebo co tím chtěl dokázat? Chtěl bojovat, ano, protože chtěl bojovat proti okupaci Ruska. Ruskem? Nebo Sovětským svazem. No. Takže by si ten film ohodnotil kladně? Ano, kladně, kladně. Tak díky vám, super. Byl jsi dneska na filmu? No, čau, byl, no. A jak se ti to líbilo? No tak, ušlo to. Mohlo to být horší. A o čem ten film vlastně byl? O komouších. A o čem konkrétně o komouších? A o Palachovi. A co ten... Jak se upálil. A proč se upálil vlastně? Přenes, nesouhlasil s komoušema. A taky jste se pane uče nemusel zeptat. No to musím zeptat, aby jsem věděl, jestli jsi to vůbec věděl. Viděl to. No věděl a viděl. A jak se ti ten film líbil? Myslíš, že to bylo dobře zpracovaný? Jo, dobrý. Dobrý. Byli jsme na horší. Byli jsme na horší. Dobrý. Tak díky. Jo, díky. No není záč. Tak, dobrý. Tak, ahoj Lucko, byli jsme na promítání filmu Hořící keř, jak se ti to líbilo? Jo, hodně, bylo to dobrý. A o čem ten film vlastně byl, kdybys to měla říct někomu, kdo tam nebyl? No, o tom Sovětském svazu, jak nám přijeli ty Rusové. A ty přijeli do... upálení Jana Palacha. A ten se upálil proč? No, kvůli tomu režimu, co tam byl. Kvůli tomu režimu, chtěl proti tomu protestovat. A byla třeba nějaká scéna, která se ti vyloženě nelíbila? To upálení. A doporučalo by si ten film ostatním? No. Třeťákům třeba ne, ty jsou na tom rozmaný. Dobrý, tak chtěla bys nám říct ještě něco? To je dobrý. Dobrý, tak. Pěkně to vytvořili, aby, jako mně se to líbilo, jak to vytvořili, i když jako některé scény byly pro některé strašidelné, ale bylo to dřív krutá realita. Tak jako mě to otevřelo docela obrovský věk okno jakoby na svět, jak dřív vypadá, jak vypadá teďko. A teďkon se jako docela dost vážím týhletý doby, kde žijeme, protože kdybychom se narodili dřív, tak
tak nevím, jestli by jsme to zvládli. A jako i když mě tam hodně veliká narážka na to Rusko, no, tak mě to ani moc nevadí. A jako docela mě naštvalo, jaký v té době prostě byly hnusný ty lidi. A myslíš, prostě, že v jiný době, že by to bylo jiný, že ty lidi jsou dneska jiný? No, není, pořád je to tak trochu stejný, jenom trochu se to změnilo. A mě to jako docela hodně otevřelo to okno, že vlastně už nebudu taková jako dřív, že mě to změnilo docela život, ta minulost. A jak se konají ty pochody demonstrativní, tak pokusím se třeba na nějaký ten z těch demonstrací, co budou, že půjdu. A podpořím to, že jako... Myslím, že je to dobrá věc. Je. Si to připomíná. Tak jo, děkujem. Super.